Já tak nějak nevím, jestli si můžu dovolit ten vstup vůbec otevírat, jo? Abych tady dostal zase nějakýho sprďana od tebe. Samozřejmě, že může, říct se přece ten alfa samec, ne? No samozřejmě. Děkuji, aspoň si to myslíš. Děkuji, že to takhle připomínáš. Ne, tak jako víš co, já jsem se nacítila do tebe, chápu tvoje myšlenkové pochody a chápu, že ty si to myslíš a s ohledem i třeba na tvou mužnost a případnou funkci živočicháře nemyslím, tak je samozřejmě důležitý tě v tomhle podporovat, že? No, přesně vy tak. Muže to vyžadujete a my ženy jsme moudré. A vám to jist neudělá, přesně tak. No, tak my zatnem zuby, no. Onehdá probíhalo v časopisu Bravo tak nějak řešení a hlavně rubrika, která se jmenovala Tenkrát poprvé. Já jsem se tady zrovna zkusil Bravo otevřít, teda už dneska v elektronické podobě. A takový brutality jsou tady pořád. Třeba jak tady, jako kategorie. Bojím se sexu se svojí holkou. Ty vole, a napíšu to do Brava. No, tak třeba neví, kam ho vrazit, jo? Do krku možná. Potom, co tady máme, zaměřeno na prdílky. Je, to jsou pěkný témata, hele. Dobrý. Dobře. Hele, ptaj se tady na bezpečnou ochranu. No super. A co proč, tam máš dál? Počkej, proč je v kategorii tenkrát poprvé, jestli může být těhotná? No tak to souvisí... Ale ona to řeší, že to počkej, ještě nevím. No ale to souvisí i s tím, co třeba mi poslal Janis. Já jsem se ho totiž ptala... Janis je těhotný? No, Janis ještě není těhotný, on by možná chtěl být. Ale právě jsem se ho ptala, jakže teda probíhalo jeho poprvé. A odepsal mi, bál jsem se udělat, protože jsem nevěděl, kam s tím a ve 14 jsem nechtěl být taťka. Jo, no... No takže možná proto to tam je, že jo? Jo, já si to zkusím dočíst, vám možná doporučuju, mrkněte na bravoweb.cz. Pokud chcete si zachovat zdravý úsudek, tak tam určitě nekoukejte, protože kdybyste viděli na webkamerách, co to udělalo s kolegou Paškem, tak se tam rozhodně dívat nebudete. Je červený, klepe se, cukají mu prsty a odvírá pusu nadarmo a teď mi tady ukazuje zprostý obrázky, takže se tam určitě nedívejte. Téma zaměřeno na prdílky.